Parkování u polikliniky Karaňské nemocnice je teď mnohem pohodlnější. Místo pár míst na parkování jich je tu nyní 40. I doba parkování na parkovací hodiny byla s ohledem na dlouhou čekací dobu u lékařů prodloužena na 2 hodiny. Je tady dopravní značka, ale kterou bohužel velká část řidičů, která se mezi nerespektuje. Domluvili jsme se s městskou policií, že to zde bude intenzivněji hlídat, ale zároveň také bude udělat pokuty. Protože ti, kteří sem přijíždí a nemají tyto hodiny a nedodržují ty 2 hodiny, tak blokují parkovací místa pacientům, kteří sem musí přijet a jsou třeba hůře pohybliví a nemůžou se dostat do těch prostor polikliniky, musí jít z velké vzdálenosti. Město se domluvilo s provozovatelem lékárny, že každý zájemce o parkovací hodiny si je tu může zakoupit a podle našich informací je o ně velký zájem. Kontroly městských strážníků ohledně dodržování parkovacích doby u Karaňské polikliniky budou pokračovat i nadále. Rekonstrukce kláštereckého kina Egeria je od samého počátku komplikovaná, ale práce dál pokračují ke zdárnému konci. Tak práce na kině bych rozdělil, že v podstatě celá ta rekonstrukce byla ve 3 fázích, že začalo to bouracíma pracema, kde, jak už jsme si říkali, zbyly v podstatě oborový zdi, ty zateplený a výplně. Teď končí pomalinku 2. fáze, to znamená všechny rozvody. Teď jsou momentálně hotové rozvody, jak elektra, silnoproud, slaboproud, je hotový topení, je hotová vzduchotechnika, je hotová kanalizace, je hotová voda. Jsou udělané rozvody na technologii kina, to znamená hlavně na 3D zvuk a momentálně se takzvaně už zaklápí, to znamená dělají se podlahy, jak v kinosále, tak v předsálí, dělají se akustické obklady a všechno se to takzvaně zavírá. To vše, o čem Petr Hybner hovořil, by mělo být hotové do poloviny prosince a na řadu přijdou dokončovací práce. Nastane ta poslední měsíční fáze, která má končit polovinou ledna a budou přicházet ty zařizovací prvky, to znamená gastro, nábytek, sedadla, které už samozřejmě všechny se vyrábí a ty už se jenom potom dávají do čistého provozu. A úplně poslední, co kláštereckou Egerii čeká, je převoz promítací technologie ze zámku. Všechno by se podle harmonogramu mělo stíhat do 15. ledna, potom bude 14 dní zkušební provoz, kdy budeme v podstatě se učit s tím kinem pracovat, bych řekl zvukové, protože kino se zmenšilo z 200 míst na 103, takže i ten zvuk bude trošku jinak pracovat, promítači si to budou muset ošahat, gastroprovoz a řádný provoz by potom měl začít hned na začátku února. No a že to myslíme vážně, je vidět tím, že už jsme začali předprodej lístků na začátek února na hit, který by měl být největší příštího roku, to znamená 50 odstínů temna. Souběžně se tu také pracuje na tom, aby kino mělo krásný kabát, novou střechu a návštěvníci kina, aby měli bez problému kde zaparkovat na novém parkovišti. Vedlejší silnice, která vede z Prunéřova směrem do Kadaně, je už hotová. Zbývá jen dodělat dokončovací práce. Správa a údržba silnic Ústeckého kraje se rozhodla, že v prosinci, což je trošku zvláštní termín, ale pravděpodobně zbyly peníze, takže se konečně pustí do opravy komunikace, která vede od viaduktu železničního v Prunéřově a odbočuje směrem ke hřbitovu, vlastně taková ta spojka, co je kolem garáží, zakadaní. Tato komunikace už potřebovala rekonstrukci jako sůl a v letošním prosinci se jí dočkala. Turistické a informační centrum v Kadani představuje nové upomínkové předměty. Město Kadaň si pro letošní vánoční čas připravilo plno novinek. Máme třeba například nový hrnek s adventem, dále vánoční dřevěné ozdobičky, dřevěný betlém a nové dřevěné magnety. Další novinkou je také pohlednice s dárkem uvnitř. A protože je před Vánoci, nenajdete v ní nic jiného než purpuru. Všechny upomínkové předměty jsou v informačním a turistickém centru v Kadani k prodeji. Krásné poháry a k tomu něco dobrého na zub čekali na vítěze předvánočního turnaje v Šipkách, který pro své klienty uspořádal domov seniorů v Klášterci nad Ohří. Navštívili nás klienti z Maštova, Kadaně, Chomutova a Vejpr. Zdeni, 50. 7.
a rádi bychom v této tradici pokračovali i v následujících letech a třeba se zúčastní i více klientů z ostatních zařízení. Domovem se neslo povzbuzování soutěžících a po vzoru není důležité vyhrát, ale zúčastnit se, pak probíhala i závěrečná oslava letošního turnaje. V refektáři františkánského kláštera byly slavnostně vyhodnoceny výsledky 8. ročníku mezinárodní výtvarné a literární soutěže Jiřího Šedého s názvem Nejsem na světě sám. Tentokrát soutěžící stvárnili ve svých dílech téma I zvířata mají srdce. Vedlo soutěžící k zamýšlení, že každá živá bytost ve svinky cítí dobro, ale i zlo. Že každá živá bytost zasluhuje naši pozornost. A zejména člověk, který si říká nadneseně pan tvorstva. Je se měl chovat slabším ústup a spokojnou srdci a respektovat život na této krásně planetě Zemi. Jsem moc rád, že tato soutěž vede soutěžící k tvorbě a cílem není umístění a nějaká odměna za prestižní místo, ale právě zamýšlení a tvoření, což je v dnešní době počítačů velice důležité. A tak s láskou v srdci chci vyjádřit všem lásku, přátelství, pokoru a něhu. I když, jak řekl Jiří Šedý, nejde o ceny, ale o to zúčastnit se a přispět do soutěže svým literárním nebo výtvarným počinem, ty příběhy a malby, které porotu nejvíce zaujaly, oceněny byly. Přišlo 793 příspěvků a vlastně zase z celé republiky a i ze zahraničí. Toto téma si vybrali žáci druhé základní školy, s kterými proběhla i beseda o lidské důstojnosti a o morálních lidských hodnotách. Pořadatele letos velmi překvapilo, že hodnocení se zúčastnila i soutěžící ze Slovenska, která přijela do Kadaně se svými rodiči. Z Čadci, a to je tedy za hranicemi. Ze Slovenska. Takže blahopřeju ti ke krásnému. Přijela se svými rodiči, což bylo velice pozitivní a jako odměna pro všechny děti, pro všech, nebo vlastně pro všechny soutěžící bude to, že budou příspěvky zaslány do výboru dobré vůle Olgy Havlové do Prahy, kde budou využívány při různých akcích, při různých výstavách a kdo bude chtít, bude si moci nějaký ten příspěvek vzít a vlastně ho to potěší na srdí, že má zase něco hodně a hodně morálně vlastně hodnotného. Příspěvky do kadaňské soutěže Nejsem na světě sám přišly nejen ze Slovenska, ale také z Velké Británie, konkrétně z Londýna, nebo ze sousedních Drážďan, Mnichova či slovenské Bratislavy. Hodnotitelé to skutečně neměli jednoduché. Vybrat ze stovek příspěvků ty podle nich nejlepší bylo těžké. Téma příštího ročníku soutěže budou opět, tak jako letos, vybírat děti. Už od jak živa k Vánocům patří vánoční stromeček. Pojďme se tady podívat na slavnostní rozsvícení vánočního stromku, který patří všem obyvatelům města Klášterce. Na 5. prosince se zlobivé děti rozhodně netěší, chodí totiž čert a Mikuláš. A vy se s námi podívejte, jak své černé drápy stahovalo zlo na druhou základní školu.
Podíváme do mateřské školky v Dlouhé ulici, kde děti uspořádaly besídku pro babičky a dědečky z domova důchodců. Besídka ze školky v Souběžné ulici, kde si děti před rozdáváním dárečků i zatancovali. Tobě se líbí srnci hračky, my si všechny prohlédneme a rozbavíme. Dívejte se ty děti, co vy to tady všechno máte. No. Žáci Klášterecké zvláštní školy si pro občany města Klášterce připravili krásnou výstavu výrobků, které sami udělali. Tato výstava se připravovala půl roku a vznikla z toho důvodu, že učitelé i žáci naší školy chtěli dokázat a ukázat veřejnosti, že naše práce není marná, že je smysluplná a i když často čekáme na úspěchy i několik let, stojí za to se dětem s handicapy věnovat. S jakým ohlasem se tato výstava setká? Zatím jsme velmi spokojeni s ohlasem, který naše výstava má. Navštívili naši výstavu zástupci jednotlivých škol, děti ze základních škol, včetně zástupců městského úřadu. A také někteří sponzoři, kteří nám ochotně vyšli vstříc i v možnosti tu výstavu uspořádat. Hlavně bych chtěla poděkovat panu Novohradskému. Celá výstava se nese v duchu Jana Amose Komenského, který řekl: milovat to, co je krásné, není těžké, ale přiznat se k jedincům, kterým osud vtiskl znak méněcenosti, vyžaduje lidí, celých lidí, kultury srdce. Kamera, no to je dobře. Kytara hraje, ruka se hejbe, kladivo buší. Těšíme se do Karaně, do Orfea, milovaný sál v pátek 16. prosince. Bože na nebesích, Ježíšek je tady.